Tak aqui o mira bate, viu? Olha para aqui, macho. Não, mas... Não tem, macho. Não dê a linka. Napaste se pěkně, tak. Pojď, Agis. Jo, ty taky hrabeš. No prosím tě. No to. Co mají ty prasátko? Přestaň tam hravat, tam to musím zadělat. Pojď koník. Ještě to nos na kupičku aspoň. Agátko. Agis.
ty holky, jestli mě schodíte do té vody.